OK, schválně, kolik budu znát interpretů, co poslouchají teenagery, ty vole? Olivia Rodrigo. Olivia Rodrigo, OK, to beru. Olivia Rodrigo. Victor Sheen. Už dlouho, sice mám teda Kylinovo tričko na sobě, ale... Asi Victor Sheen. To asi Payne. U kafe mám Buha. Ve většině případu je to jako Nick Tando a Izomandias. Jako já to znám, znám to, akorát to mi to absolutně neříká, no. Nick Tando. Asi Kalin. Český rap moc neposlouchám, ale když už se něco poslechnu, tak je to Earth. Fetty Pillow. Asi Pop. Fetty Pillow, to je borec. Smutná doba, já bych neřekl, že to je smutná doba Beastie. Já si myslím, že to, že většina těch lidí, kteří prostě v tomhle věku poslouchají tohleto, co říkají, tak to je, protože to je nějaký peer pressure a poslouchají to všichni a prostě to všichni znají. A buď ty lidi se proti tomu vyhraní a začnou rebelovat tím, že začnou poslouchat punk, metal a takovýhle věci, na kterých jsem třeba vyrůstal já, anebo budou nějakou dobu tohle poslouchat a pak prostě začnou poslouchat něco jiného, protože si uvědomí, že vlastně to poslouchají, protože to poslouchají všichni, ale ve skutečnosti existuje milion jiný hudby, která k ním třeba promlouvá mnohem líp. Poslouchám občas Tule, občas hard rock, někdy D&B, hardstyle, prostě cokoliv, ale rozhodně ne podle okolí. Ne, že by mi to přišlo divný a rozhodně neříkám, že ty děti poslouchají vole nějaký sračky nebo takhle, mně to tak třeba možná přijde, spoustě z vás možná taky, ale rozhodně nebudu odsuzovat to, že někdo mladý prostě poslouchá nějaký věci, které se mi nelíbí, jo, jenom protože vole, oni jsou mladý, vole, nemají vkus, na to fakt seru. Ale čekal jsem, že tahle ta generace, která má přístup k tomu internetu, může si doslova pustit a vyhledat cokoliv, všechno možný. Na TikToku nedostáváš jenom furt ty samý TikTok písničky, ale skrz TikTok můžeš ty vole prostě skrz ty sociální sítě absorbovat i spoustu fakt docela zajímavý hudby. Mě jenom zaráží, že to funguje pořád stejně. Protože my, když jsme byli my mladí v tomhle věku, prostě 10-15 let zpátky, tak jsme poslouchali to, co bylo v televizi, to, co hrálo v rádiu a to, co se prostě vole pálilo na CDčkách po třídě, nebo se předávaly kazety, to mluvím o lidech jako je prostě VJ, Senet a tak dále, Senet, že rok 82, ten dokonce si předávali ještě gramofonový desky, jenom je takhle prostě, jenom v té škole prostě vždycky jako vytáhl z lunchboxu gramec, normálně víš, tak chápeš, ty lidi si nemohli předávat hudbu nějak jinak než touhle formou. A zaráží mě jenom to, že mladá generace, která má internet a fakt si může sednout ke Spotify a doslova jenom může klikat na hezký obrázky, že jsou zapastěný jenom v jedné věci, že prostě celá třída poslouchá to samý. To mě trošku jako překvapuje, no. Ale víš co, jako, chápete jako ten point. Nem, asi. Třeba Queen. Jaromír Nohavica. Já mám ráda Harryho Stylesa. Harry Styles. Pablo. Třeba Ben Cristovao. To nemám, já tam nějak všechno smíchaný. Ok. O čem je život? Nejoblíbenější interpret teenagerů a otázka o čem je život? Dobře. Oh, I cringe every time. Ohovně. My jsme to teď probírali. O čem je život? Moment, my jsme to teď probírali, musím se podívat do skript, tady někde jsem měla model. A dospěli jsme k slovu sex, protože fakt reálně všechno směřuje k sexu. Úplně všechno. Je to smutný. To je pravda. Tenhle stream směřuje k sexu. To je něco jako prostě cigareta. Prostě začne, ty si ji zapálíš, kouříš, pomalu ubíhá a až to jde ke konci, tak prostě zhasne. A to je prostě život. Prostě život je od toho, aby ses narodil, pracoval a umřel. No, to je hrozně líbí, jak tenhle týpek chtěl začít nějakou úplně hrozně hlubokou a bohatou myšlenku. Ale vlastně jenom to skončilo u toho, že no, narodíš se a pak umřeš. Takže život je o tom, aby si kouřil. Život je cigáro, jo no. O zábavě. O radosti, o zábavě. Když je ten člověk asi šťastný a užívá si ho tak, jak vlastně chce. O tom si užívat, no. Mm. Prostě i když nemáš rád svoji práci, tak mi to přijde jako zbytečný. Nestarat se o nějaké sračky a o lidi, kteří vám nejsou prostě nějak dobrý. Si užívat a mít kolem sebe správný lidi a žít naplno. Žít se v takový míře, kdy budu mít nějaký pravidla, ale budu se ho přitom užívat. Pro mě je život o tom, abych jako dětství užívala, abych si dospívání a prostě vždycky se snažila jako být pozitivní, no, v tom životě, protože... A jo, některý z nich dobře mluví na to, kolik jim je, víš co? Jako nebejt pozitivní úplně k ničemu, podle mě. Jako užívat si život je tak strašně subjektivní, ale jako věc, že pod tím si fakt může každý představit něco úplně jiného, no. Kolik máš kapesný? 2 kila. 200 na měsíc. 200 na měsíc? Ty vole, to já jsem reálně měl asi na týden, 200...
200 na měsíc je strach. Jako takhle záleží, co to znamená, jo? Jako když ti rodiče platí veškerý jídlo, platí ti veškerou dopravu a ty 200 máš fakt jenom na to, že si můžeš jednou za čas zajít na pivo teda, tak to asi v pohodě, ale teda 200 na měsíc mi přijde dost málo. To je na 4, jako v dnešní době, co jsou dneska 200, ty vole, to si dáš jako jedno jídlo, ani ne. Prejka pes nějaký vtip, já od 15 platil kromě základní stravy a oblečení za sekáče úplně všechno. Mně přijde divný možná dávat tomu mladému člověku ty peníze na měsíční bázi. Jakože nějaký minimum samozřejmě jako nenecháš ho chcípnout hlady a tak dále, to je samozřejmý. Ale jako přemýšlím nad tím, nikdy nad tím jsem nepřemýšlel a teď nad tím přemýšlím poprvé. Ale jako když bych třeba měl dávat nějaký peníze navíc svýmu dítěti, tak mu já jako dám nějaký minimum, ale snažil bych se ho motivovat, že jo, k tomu, jakože OK, když uděláš tohle, tak si třeba jako za to vyděláš něco takového, jako trošku, víš co, jako nějak, nevím, jestli je úplně dobrý z toho dítěte dělat ty vole zaměstnance, jako to je tak jako blbej asi princip, nevím, budu nad tím přemýšlet. V dnešní době aspoň 500 na týden, řekl bych, že to chce jak 500 na týden, kolik má Linka kapesný. Dneska ráno mi chtěla sníst toasty, no. Myslíš fix s výkonnostní odměnou? No, ale jako jo, protože podle mě něco takového funguje nejlíp. Protože potřebuješ nějaký minimum, ať uděláš, co uděláš, ale mít prostě výkonnostní nějakou odměnu vždycky podle mě nejvíc motivující pro všechny. 200 na měsíc. 200 jako stanovených měsíčně, ale dostávám tak jako, když jdu ven, tak mi dá něco. 300 na měsíc. 400 na měsíc. 400. 400. Asi 600 na měsíc, ale většinou je to tak, že jako pak stejně přijdu za našima, že někam jdu. 600. 700. 200. Až kapitalistům mě dávali za známky peníze a odbírali za ty špatný. Jako 200 na měsíc je fakt málo, no. 50 na týden, 1000 měsíčně. Jako od rodičů, litr, tak okay. Mám 1000 měsíčně. Litr na měsíc mám. 1000. Ale zase je pravda, že ten litr na měsíc je dobrý v tom smyslu, že naučíš toho člověka trošku hospodařit s tím, že jako... Ale teď přesně záleží, co chceš předat, že jo, protože pokud... Já nevím, čere, co myslíte, jo? Co myslíte? Já si říkám, že když dáš tomu dítěti 1000 na měsíc, tak ho naučíš, aby to nerozjebalo za první 3 dny. A nebo přijde čtvrtý den a ty mu dáš další litr, protože to rozjebe tak nebo tak. Je fajn dávat jednou měsíčně peníze, naučí se s tím zacházet, prostě jak výplata. Je fakt, že to není blbý, no. Ale zase víš co, podle mě je důležitější naučit toho mladého člověka, že když ti docházejí prachy, začneš víc makat. A ne, že čekáš. Jakože to je můj point. A já už jsem několikrát říkal, že nemám moc rád to, že děti by jako měly chodit na brigádu. Záleží v jakém věku a záleží na jakou brigádu. Ale myslím si, že dítě by nemělo trávit svůj čas tím, že někdy otročí za minimální mzdu, někde, já nevím, na baru, ty vole, někde seká trávník a takhle, víš co. Jako když je to jednou za čas a je to jednorázovka nějaká, jak to v pohodě, ale nedovedu si představit, že někdo prostě, kdo chodí na střední třeba ve svém nejdůležitějším věku pro rozvoj toho člověka, tak dělá něco, co ho zas tak moc nenaučí. OK, naučí ho to nějaký jako... Naučí ho to nějaký disciplíně, naučí ho to prostě, že prostě si musíte prachy vydělat, že si musí něco odmakat, ale je nesmysl, aby někdo v tomhle věku, prostě komu je 15 až 18 let třeba, tak aby prostě makal někde 20 hodin třeba týdně. Já jsem nikdy na brigády nechtěl chodit, protože jsem dělal věci, které jsem dělal. Hrál jsem na kytaru, seděl jsem u toho kompa jsem samozřejmě hrál hry, ale učil jsem se spoustu věcí. Jo, můžeš se samozřejmě jako s formou té brigády naučit lecos. Já jenom říkám, že si nemyslím, že by mělo být požadovaný od lidí, co chodí prostě třeba na střední školu, aby si vydělávali peníze na brigádách. 1000 na měsíc, dost. 15 to dojíčku. 500 na jakoby každou neděle. 2,5. 500 každou neděle, ok. Dostávám 4000 na měsíc. Třeba v obden něco, když prostě táta vidí, že jdu ven, tak mi něco dá a kdybych to fakt neutratil, tak podle mě mám tak 3000, 2000 měsíčně určitě. Nemám. Nedostávám kapesné prostě. Nedostávám kapesný od té doby, co mám brigádu. Nemám kapesné. Já se vydělávám sama. Já už mám jakoby svůj plat. No, já nemám úplně přesný kapesný. Já nemám stanovený kapesný úplně, spíš to je tak, že... Já když si řeknu rodičům, tak mi prostě dají peníze. Ale že by každý měsíc... Tohle je podle mě nejhorší, když jako ty rodiče vysílají prachy, kdykoliv jim řekneš. Záleží, jak často si říkáš, jo? Ale myslím si, že to je asi jako nejhorší, co můžeš udělat jako rodič. Jakože úplně kdykoliv přijde, tak vysolíš, tak ne. Dal bys mi nějakou radu do Age of Empires 2? S jakou rasou začínat? Mám na Age of Empires 2 tak 10 hodin. Fifi Sodo, nejdůležitější je odebírat můj YouTube, kde dostaneš ty nejvíc chutný češtinový tutoriály.